Svobodný vysílač CS uvádí četbu na pokračování. Gunnar Jasemin Valčiová, Arab Boy. Z německého originálu přeložila a namluvila Jitka Zajícová. Plány na útěk. Během posledních týdnů se Rashid dokonce naučil i trochu turecky. Ne mnoho, ale to nejdůležitější, aby se mohl po Iskenderunu pohybovat sám, nezávisle na Alí. Alí ho uvedl do mužské společnosti, do čajoven a kaváren a každý pátek do mešity. Aby mohl komunikovat také s místními Turky, naučil ho Alí pár nových slovíček. Pro Rashida je nová řeč vítanou změnou, protože život v Iskenderunu je opravdu monotónní. Pořád titíž lidé, pořád ty stejné řeči. Teď stojí v hotelovém foaje a sleduje na naleštěné podlaze odraz své postavy. Připadá si jak falešná mince, nejistý a nemotorný, jak tam tak stojí a pořádně neví, co dělat. Mohu vám nějak pomoci? Ptá se ho mladý muž na recepci. Hledám práci. Měl byste pro mě práci? Momentálně, myslím, nemáme žádnou práci. Pro tuto sezónu je všechno obsazeno, snad příští rok. Už jste v turismu pracoval? Ne, ale mluvím dobře německy. Mladý muž se musí nad odpovědí pousmát. Rashid si toho všiml. Nejraději by se studem propadl do země. Rychle se rozloučí a zmizí otáčecími dveřmi, aniž by se ohlédl. Na tento den se extra oblékl. Jediné lněné kalhoty, které ještě vlastní, má čerstvě vyžehlené, sněhobílé tričko ho těsně obepíná a na nohou má hnědé letní boty. V takovém outfitu chodil za letních nocí v Berlíně. Připadá si, že dobře vypadá a pohledy dívek to jen potvrzovaly. Teď to nesmím vzdát, myslí si. Je tu určitě víc míst, kde se můžu zeptat. Na konci pobřežní ulice se nachází přímo na úzké písečné pláži půjčovna loděk. Mladý šlachovitý muž právě hadrem čistí šlapadla. Malé žluté loďky vypadají téměř ztracené na širém moři, v pozadí s třpitícími se jachtami, které se zvolna pohupují do taktu vln. Promiňte, nepotřebujete pomoc? Mladý muž na chvíli zanechá zaraženě odpočívat hadr ve své dlani a překvapeně se rozhlídne. Pomoc? Pomoc potřebujem vždycky, odpoví suše. Pak se obrátí zpátky a dál pokračuje ve své práci, aniž by Rashidovi věnoval pozornost. Rashid si sedne na jeden z malých skalních výběžků, které ohraničují pláž, a dívá se na třpitivé moře. Slunce žhne. Ještě nikdy se necítil tak osamělý, ani ve vězení ne. Tam mohl mluvit s ostatními, pracovat u mistra Heinze, povídat si večer v celé s Muratem. I když se mu mnozí z dalších spoluvězňů nelíbili, byli části pro něho bezpečného světa. Tady se ale cítil cizincem, úplným cizincem, a veškerá snaha tuto skutečnost změnit zatím ztroskotala. V této zemi nepřijmou nikdy někoho, jako je on. Pohroužen do svých smutných myšlenek, Rashid ani nespozoroval, že mladý muž z půjčovny loděk mezi tím přelezl skaliska a stojí přímo vedle něho. Jmenuji se Majid. Moc si zaplatit nemůžu, ale jestli chceš opravdu makat, můžem to zkusit. Ná, tady máš hadr a můžeš dál čistit lodě naproti. A dej bacha, aby si omylem neodvázal. Za to jsem tvýho předchůdce skoro spráskal. Rashid té nabídce ani nemůže uvěřit. Jako v tranzu vezme vědro a hadr a začne pracovat. Dřív by hned zbyl každého, kdo by mu vyhrožoval jako Majid. Teď je rád, že má aspoň nějaké zaměstnání tady na této krásné pláži. Během příštích hodin se Majid několikrát objevil. Všechno vidí a je mužem s vyhraněným smyslem pro obchod. Nahochu, dej si trochu vody. Dobře pracuješ, když to zítra poběží, tak i tak dobře zaměstnám tě. Jak se vlastně jmenuješ? Rashid. Odpoví tento krátce. Vezme láhev s vodou Majidovi z ruky a celou ji najednou vypije. Jestli máš hlad, vezmi si něco ze stolu a pak můžeš skončit.
Přijď brzy ráno v 7 a vezmi si na sebe vhodný oblečení pro práci. Tady nejsme na módní přehlídce. Když přijde Rašík domů, stojí před dveřmi Street Café. Vypadáš pěkně zničeně, byl jsi celý den na slunci, co? Masu jsme už připravili, mohl jsi přitom pomáhat, ale stejně by to asi nebyla práce pro tvý jemný ruce, co? Rašík na něho vrhne zlostný pohled a zmizí ve svém pokoji. Má vztek na svou rodinu, na svého otce, který po něm chce, aby žil v této cizí zemi, v této cizí rodině. Nakonec ho všichni zradili. Nikdo mimo jeho matky mu nezavolá. Zdá se, že ho odepsali i jeho sourozenci. Husajn a Jusuf asi teď chodí v jeho oblečení, které musel nechat doma, protože si směl vzít na cestu jen malé zavazadlo. Nejraději by se teď osprchoval, ale po každého to stojí velké přemáhání, když má vejít do zdejší koupelny. Všechno je daleko komplikovanější než doma, pomyslí si Raší. A je nakonec rád, že může za pár hodin zase čistit lodě u Madžída. Hladový a spocený usne. Dřív než vyjde slunce, probudí se z podivného snu. Ať se snaží sebe víc, nemůže si vzpomenout, co se mu zdálo. Ale ať to bylo cokoliv, vyvolalo to v něm bezdůvodný strach. Není to jeho první noční můra od té doby, co je v Turecku. Neustále ho pronásledují výjevy z jeho nedávné minulosti, pořád se v jeho snech objevují kluci z Berlína a vždycky se probudí zbrocený potem. Někdy se mu zdají i hezké sny, když se projíždí ulicemi Berlína ve svém voze, pomalu a ležérně, aby ho každý poznal. V těchto snech je tím starým Rašídem, co má v kapse dost peněz a před kým mají všichni respekt. Jsou to sny, ze kterých by nejraději nikdy neprocitnul. Ale ať se snaží sebe víc, sen s křečovitě zavřenýma očima zadržet, nikdy se mu to nepovede. Probuď se, Rašíde, nebo zmeškáš autobus. Z dálky slyší neodbytný hlas Alího. Ten stojí skoro každé ráno u jeho postele. Rašída to štve, ale zároveň ho to naplňuje hrdostí, protože Alí očividně stojí o jeho přízeň. To Rašíd pozná. Odkud zase všechno víš? Rašíd o svém novém zaměstnání Alí mu ještě nevyprávěl. Jak rychle se v této díře šíří novinky, pomyslí si. Je to horší než na sídlišti v Neuköllnu. Nemáte celý den nic jiného na práci, než tlachat od druhých, co? Co vy jste to za lidi? Mrzutý stane z postele ještě oblečený ze včerejška a klopítá do koupelny, neučesané vlasy mu padají do čela, připomínají černé ptačí hnízdo. Při pohledu na něj se musí Alí smát. Ty socko, než jdeš do postele, tak se snad svlíkneš a umyješ, ne? Tvá teta dbá zbytečně na to, abys měl čistý povlečení. Rašík si jeho řeči vůbec nevšímá. Je plně zaměstnán tím, aby potlačil každodenní ranní vztek, že tady nemůže nikdy být sám. V Berlíně si našel pro sebe místo, kde ho nikdo nerušil, když byt jeho rodičů praskal ve švech množstvím návštěv. To pak šel na chodbu a sedl si na schody, nebo zmizel ve sklepě. Tady to ale není možné, není tu ani chodba, ani sklep a před dveřmi vždycky někoho potká. Rašíde, tvá teta mi řekla, že snašel práci v půjčovně loděk u toho podvodníka Madžída, je to pravda? Zdá se, že stříc Kafer číhal jen na to, kdy se Rašíd ukáže. Teta Kamila bdí nad jeho spánkem a nikomu z rodiny nedovolí, aby šel do Rašídova pokoje příliš časně. Jo, pracuji u Madžída. Ne, abys provedl nějakou mrzutost. Ne, ať tě musí jednoho dne odvíst policie. Tenhle Madžíd dělá jen špinavý kšefty. Beze slova si Rašík sedne k Alímu na zem a nechá si od Kamily nalít čaj. Nedělej, že mě neslyšíš. Říkám ti, že ta tvá práce přinese jen mrzutosti. Jestli uslyším, že si jen tak flákáš a děláš něco špatného, tak tě osobně dovedu do vězení. A naše policie není zaručeně tak mírná, jako vaše v Německu.
Těžkým krokem jde ven a pořádně za sebou praští dveřmi. Ali se směje a málem se přitom zakucká kouskem chleba. Nezná se, že bys byl jeho oblíbeným synovcem, co? Ať zmizí ten chudák. A ty radši drž hubu. Pěkně snídej a nacpi si držku. Rašídovi se vzteky třese ruka, tak naštvaný dlouho nebyl. Na prsty mu cáká horký čaj z šálku, ale Rašíd ho neodloží. Čeká, jak bude Ali na jeho slova reagovat. A je připravený mu vchrstnout horký čaj do obličeje a pak se na něho vrhnout a nemilosrdně ho zbít. Ali cítí, jak je Rašíd vzteky napnutý, sám však zůstane klidný. Položí chleba, stane a beze slova odejde. Zase taková situace, jakou Rašíd nenávidí. Zase stres bez důvodu a pak ty bolesti hlavy, které ho vždycky přepadnou, když mu vystřelí krev do mozku. Polovina čaje je vycákaná, když konečně položí chvějící se rukou šálek. Teta Kamila stojí ve dveřích a soucitně se na něho dívá. Rašíde, tvůj strýc je starší muž, nerozumí takový práci. Nech ho vypovídat, nestarej se o to. On tě má v podstatě rád. Chce jenom tvý dobro. Ta kráva hloupá, pomyslí si Rašíd. Co tak strašně smrdí potem a co má ke všemu pořád tisíc připomínek. Rašíd nemůže její řeči vystát. Představuje si, že je černým panterem, který slastně prokousne tetě Kamile hrdlo, nejdřív jí a potom jejímu muži, aby pak přihlížel její smrtelnému zápasu. Jestli tu zůstane v tom strýcově baráku, zblázní se. Vezme si chleba, prsty do něj zatlačí trochu sýra a zmizí ve svém pokoji, aby si vzal věci. Už se do tohoto domu nevrátí, to si přísahá. K Madžídovi taky už nepůjde, chce pryč z Iskenderunu. Aby se nikdo nedověděl o jeho plánech, řekne, že má volno. Je pátek krátce po 12. Společně s Alim navštíví malou mešitu, kde se scházejí turečtí a arabští muslimové ke společné modlitbě. Malá přízemní budova je natřena tyrkysovou barvou a věřící mohou spatřit už zdaleka. Na dvoře vládne hektický schon. Zemřel jeden člen komunity, právě probíhá pohřební hostina. Rašíd je konečně pochop, že tady musíš někdy poslouchat starší. Tak to zkrátka je. Nedělej z toho problém. Můžeš si přece stejně dělat, co chceš. Domlouvá mu v dobrém Ali. Je mu jasné, že ranní příhoda se strýcem Rašída očividně vykolejila. Stekle odstrčí malého chlapce, který jezdí na tříkolce po dvoře a málem vrazil Rašídovi do nohy. Zmiz ty malej sráči, vyštěkne na něho Rašíd německy. Ostatní děti se smějí a rozutečou se. Proč se smějou, copak nemá ani trochu respektu před staršíma? Ptá se Rašíd. To jo, před staršíma máj, ale ty seš pro ně Němec a oni se smějou, že na ně pořád mluvíš německy. Na úzkých schodech se objeví imám, mladý muž s pěstěným plnovousem, na černých kutrnách mu sedí bílý turban. Pozdraví Rašída a Aliho náboženským pozdravem a poté zmizí v modlitevně, kde se už schromáždili členové komunity. Krátce na to zazní modlitba také z reproduktoru na dvoře. Proč se nejdete pomodlit? Šťouchne do nich berlí postarší muž. Pořád ještě stojí na dvoře a pozorují děti, jak si hrají na honěnou. Protože jsme se ještě před modlitbou neomili. Neprovedli abdest, strýče. Odvětí Ali pokorně. Starý muž potřese znechuceně hlavou a jde. Když chce Rašíd vědět, o čem mluvili, Ali řekne. Ale nic zvláštního, tomu stejně nerozumíš. Pojďme raději na internet. Ali říká Rašídovi vždycky jen to, co považuje za nutné. A toho moc není. Někdy si povídají o děvčatech, o dceři souseda například, která stává často na balkóně, aby se nechala obdivovat mladými muži. Pro Aliho jasný důkaz, že není dobrým děvčetem. Nebo si Rašíd musí vyslechnout, jak to je v Turecku špatné s islámem, jak moc se turecká politika přizpůsobuje západu, když Ali zase jednou drží jeden ze svých monologů o nemorálnosti Turků a jejich dobrém vztahu k Izraeli a Americe. Rašída nic z toho nezajímá.
chce raději vědět víc o zemi, aby zjistil, jak by tu mohl dál žít. Ali mu vypráví o velkých turistických centrech na jihozápadě Turecka, o hotelích a barech, které neustále hledají levné pracovní síly a v hlavní sezóně berou každého mladého muže, co může zaskočit jako číšník nebo pomoc v kuchyni. Dokonce mu dal vizitku jen se jménem a bez telefonního čísla. Baja Hotel Club Marmaris. Tu stojí křiklavě oranžovým písmem se siluetou palmy. V Rašídovi to jméno vyvolává iluzi slunce, pláže a svobody. Pořád ji nosí u sebe, jako by ta kartička byla vstupenkou do nového života. Německo mu chybí, tak hodně, že přemýšlí o možnosti, jak se tam zase dostat. Představuje si ty nejdobrodružnější způsoby útěku, třeba se jednoduše schovat v nákladňáku, který by ho převezl přes celou Evropu, a on by pak po namáhavé cestě někde u německé benzínky na dálnici konečně zase ucítil pod nohama domácí půdu. Když takhle fantazíruje, dostává husí kůži a v žaludku ho šimrá vzrušení. Každým dnem stráveným v Turecku je jeho touha větší a dokonce přítomnost německého policisty by mu byla milejší než nesmyslné rozhovory s Alím, který je pro něho v podstatě jen venkovským hlupákem. Kolik toho Rašíd ztratil tady, na místě, kde jsou lidé tak odlišní od těch v Německu? Co pak má sedět jako všichni ostatní s rodinou svého strýce doma před televizí? Nebo pro změnu čas od času zajít do mešity, kde dřepí u stolu jen samý staří muži a muset s nimi popíjet čaj a poslouchat celý den jejich kázání o morálce a jejich životní moudra? Nebo navštěvovat příbuzné, které vůbec nezná? Noční život v Iskenderunu neexistuje a dívky, které se scházejí s kluky, jsou tak vzácné jako ženy při pátečním kázání. Jediným světlým bodem je internetová kavárna. Arab Gangster 44 je Rašídovo jméno, pod kterým se zaloguje na chatroomu. Je to vedle telefonátu jeho matky, již jsou poslední dobou stále vzácnější, jediné pojítko s Berlínem. Slabý výkon serveru ho však dohání pravidelně k šílenství. Vždycky, když je to zajímavé, tak se přeruší spojení a pak to trvá třeba i čtvrt hodiny, než je zase online. Příliš dlouho na to, aby to nějaká dívka vydržela. A tak se často stává, že když už má Rašíd na četu nějakou dívku na udičce, zbytečně plýtvá svým šarmem, protože v tom okamžiku vypadne spojení. Četování je pro něho těžké, protože potřebuje dlouhou dobu, než naťuká nějakou větu. Ale s tím se už smířil, protože to je jediná možnost komunikace s děvčaty. Arab Gangster 44. Ahoj lidi, je tu někdo z Neuköllnu? Sugar Babe 14. Kdo seš a odkud? Arab Gangster 44. Z Neuköllnu a jmenuji se Rašíd. A ty, pusinko? Sugar Babe 14. Já jsem Lalaj. A je mi 14, jak starý seš ty? Arab Gangster 44. Je mi 16. Máš fotku? Pošleš mi ji? Sugar Babe 14. Neposílám fotku každému. Pošli nejdřív svou. Arab Gangster 44. Seš slušná dívka, ale mě můžeš opravdu věřit. Jsem taky Arab. Sugar Babe 14. Všichni říkají, že vypadám jako zpěvačka Beyoncé. Jen nejsem tak tmavá. Odkud seš z Neuköllnu? Třeba tě dokonce znám. Arab Gangster 44. Měřím 180 a mám vytrénovaný tělo. Jsem právě na dovolený v Turecku, ale jinak jsem nejčastěji v solárku Miami na ulici Karla Marxe. Znáš to tam? Sugar Babe 14. Jo, znám. Kde seš v Turecku na dovolený? Arab Gangster 44. V Iskenderunu, v pětihvězdičkovém hotelu. Je to tu super. Znáš Turecko? Sugar Babe 14. Můj bratr žije v Iskenderunu, vyhostili ho tam.
Arab Gangster 44. Pošli mi prosím jednu fotku, můžeš mi věřit, Jala. Sugar Babe 14. Nejdřív musíš ty. Arab Gangster 44. Jala, právě žádnou nemám, ale zítra ti pošlu. Tak pošli mi jednu. Sugar Babe 14. No dobře, pošlu ti fotku, kde jsem společně s ostatníma holkama. A ty musíš uhádnout, která jsem. Ale? Než Sugar Babe dokončí poslední větu, spojení se přeruší. Nasrat na to, krám jeden. Praští Rašid plnou parou do počítače. Řekni tomu tureckému skurvisinu, ať konečně to zasraný spojení dá do pořádku. Vyštěkl na Alího. Provozovatel kavárny, malý podsaditý muž, přiběhl, chytne Rašída za límec a vleče ho ke dveřím. V příštím okamžiku Rašíd letí ze schodu a zastaví se až o zaparkované auto. Alí, řekni tomu bastardovi z Německa, ať se tu už nikdy neukazuje. Takových idiotů máme až nad hlavu. Velká huba a prázdná kapsa. A řekni jeho strýci, že mi musí zaplatit novej počítač. Alí, který je němně přikyvoval zuřícímu provozovateli, jako by tím mohl sklidnit jeho hněv, vyšel za Rašídem ven. Ulice je temná a lidu prázdná. Kolem běží kňučící pes, asi má bolesti a neví kam jít. Rašíde, Rašíde, kde seš? Ve tmě svítí cigaretový oharek. Rašíde, co je s tebou? Co se tak stekáš? Ještě k tomu si tomu chlápkovi rozbil počítač. Proč seš takovej? Zmiz a nech mě na pokoji. Můžeš tomu pobudovi říct, že mu koupím novej počítač já, nemusí brečet. A ty už mi dej taky pokoj. Ali spolkne odpověď, zatne zuby a jde. Už má Rašída tak akorát dost. Tihle Němci zkrátka nemají vychování. Jsou to zhýčkané městské děti, které se rozsypou, když se mají životu postavit rovně. Nesprávné slovo, křivý pohled, nebo jen mizerné počasí a už se vztekají. Jako Raší. Už to Ali mu stačí. Rašíd ještě chvilku sedí. Potahuje z cigarety a naslouchá krokům Alího, které se nesou ulicí a jsou stále slabší. Zasraný život. Mumlá si znechuceně pro sebe. V dálce je stále slyšet skučení psa. Tohle je poslední večer Rašída v Iskenderunu. Ještě před rozedněním sedne na první autobus do Marmaris. Baja Beach Club. To je jeho poslední naděje. Svobodný vysílač CS uváděl četbu na pokračování. Günner Jasemin Balčiová, Arab Boy. Z německého originálu přeložila a namluvila Jitka Zajícová.